Přesná práce. To poslední pí. Kde žije? To jsme nechali na vás. Vy jí vdechnete život. Normální leknutí, nic víc. Jsme znovu na světě. 19. květen 1941. Pětiletý Pavel a 13letý Láďa dostávají od rodičů sestru a město Žirovnice u Pelhřimova zapisuje do matriky novou občanku. Nejdivočejší blondýnu v dějinách českého filmu Ivu Janžurovou. Narodila jsem se takovou zvláštní cestou. Maminka v určité nevolnosti si šla udělat čaj a jak tak kráčela kuchyní, tak uprostřed se zastavila, křičela pomoc, pomoc. Tatínek doběh a chytil mě do rukou. Takže já jsem byla taková skokanka. Panuš, představ si, tohleto je naše Marcelka. Ta dopadla, viď, Fanouši. Ježiště veliká, nemáte někdo dudlíka? Prachové od dětství organizují představení pro rodiče. V 5 letech smí do její herecké společnosti nastoupit i sestřička. Na svůj věk vytáhlá Iva však podle nich postrádá ženské půvaby a tak jí bez milosti přidělují podřadné role většinou mužského pohlaví. K jejich velkému údivu je to právě Iva, která sklízí ovace. Možná podle bratrů není prototypem princezny. K vykouzlení úsměvu u diváků používá mnohem rafinovanějšího daru. Komediálního talentu. Taky u nás zkoušeli ochotníci, tatínek let ochotníky, tak to jsem byla úplně malinká, zkoušeli v kuchyni. Jeden herec zapomněl text a všichni říkali mluv, mluv, tak se spod stolu ozvalo Katerino mluv, on měl říct Kateřino mluv. Tak já už jsem jim i napovídala, takže jsem si to zřejmě užívala dlouho tam po jejich zkoušku. To bylo asi prostředí i ti moje bráchové, co mě ze začátku nakoplo k tomu herectví a nakoplo mě to i po té komediální stránce, že mě nejvíc bavilo, když mi Pavel předváděl Čeplina a já jsem za něj utřela nádobí, když jsme měli, já jsem Mila, on utíral, tak já jsem říkala, já to udělám a zahraj mi Čeplina. Tak on po té kuchyně, po všem nábytku, po kanapích skákal a předváděl, vymýšlel si. Divadlo bylo výborné, nebyl toho divadla, tak jsme se skoro neznali vůbec. Myslím, že jsme se měli i máme pořád hodně rádi. Ale nějak, že bychom si to říkali, to ani ne. Někdy se tak na sebe podíváme, že to je jasné. Předstoupit před publikum jí nedělá potíže. V Českých Budějovicích přesto studuje pedagogické gymnázium. Po vzoru svých rodičů bude učitelkou. Proč ale neskusit po maturitě přijímačky na GAMU? Iva Janžurová jde za svým snem z dětství. Mi bylo asi 16, přijela jsem na víkend. Maminka byla nádobí, já jsem utírala a mama říká, Duško, co budeš dělat? A já jsem říkala, maminko, já bych přece jenom chtěla být tou herečkou. Maminka tu ruku vytáhla z té mokré vody a plácla mi takovou facku. To byla její konečná replika na tuhle tu moji otázku nebo moje přání. Dost? To jsi jenom ta Půlová, Mařenko. Hraj to pořádně nebo dojdu pro Rákosku. První, druhá. My Rákosku doma nemáme, ale Mařenka se víc soustředí, že? Nejbližší spojenkyní je švagrová Zdenička, manželka staršího bratra Ládi. Jako učitelka klavíru chápe Ivinu slabost pro lehké muzy. Nazrzlá puberťačka není podle ní jen snaživou ochotnicí, má navíc. Švagrová Zdenička jí věří a pomůže. Ona ze zády té rodiny mě vzala do Prahy a předvedla mě své kamarádce, která vyučovala na té škole. A výsledek byl ten, že ona jí řekla, že si myslí, že nejsem vhodná pro to studium. Ale Zdena se nedala a běžela ještě za paní profesorkou Firlingrovou, která učila na škole
zpěv umělecký přednes. A ona řekla té mé švagrové, má špatný sykavky a talent má. Co jste vlastně zač? Jste zatý? Ve vás se herečka nezapře. Ten hlas, ta dikce. Dikce. To té Zdeničce stačilo k tomu, že mě dovlítla k Sermanu. Tam mě zkontrolovali výslovnost a řekli, je to otevřený zkus, jediná možnost je přidat zuby. Tak mě napsali do poučení a budějících pan doktor Straka mě na spodní zuby přidělal takovou jako přidávku. Jo. Jsem to nasazovala. Nebylo to moc příjemné, tak já jsem si na to zvykla. A na zkoušky jsem už šla se zubama. Krucina, to je ale bejvák. Bejvák. Evelino, vy jste rozkošná, vy jste rozkošná. Kolik různých poloh skrývá váš talent. A neměla jsem obavy, byla jsem v dobrý rozpoložení a udělala jsem tam jako dobrý dojem. Za 4 měsíce nebo za 3 měsíce byly užší zkoušky, no a tam jsem se lhala. Já vás nechám vyrazit oba. Jo? Bude. Tak já klidně půjdu. Ne, ne. Ne? Pane Hávče, to nesmíte, prosím. Chůvu já potřebuji. Kdo by se o mě staral? Oni mě řekli, že děkujou a rozhodli se, že mě nevezmou, že nemám temperament žádný. Já jsem tam pak seděla, kousala jsem jabko a přišla ke mně jedna dívka a říkala, hele, já dělám Marišu, nemohla bys mi tam načíst ten dialog s tou babkou? Já povím klidně a šla jsem tam i s tím jabkem a přečetla se mi to. Pořád jsem vlíkala to jabko a už jsem byla taková, jako, že já jsem vyřízená. No, tak oni mě na tuhle tu babku vzali s podmínkou, že na půl roku to se mnou zkusí. Už jako studentku DAMU ji snímá filmový objektiv. Jde zatím o drobné role. Poprvé si diváci mohou zapamatovat ve slavném válečném dramatu Karla Kachyni Ať žije republika. Lovec talentů a režisérská hvězda si na Ivu vzpomene o rok později při obsazování dramatu Kočár do Vídně. A má šťastnou ruku. Role vesnické ženy je pro Ivu Janžurovou vstupenkou do první herecké ligy. Österreich. I. To byl jako takovej veliký postup na té filmové dráze. Ta role mladé vdovy Kristy, která vlastně má šanci zúčtovat se dvěma Němci, kteří se jí postaví do cesty, na svou dobu neuvěřitelně odvážný, aktuální a silný film. Nerozumíš, co ti říkám? Stáň! Klobou dolů před panem Kachyňou, že už vlastně v takhle mladé herečce dokázal objevit takhle výjimečný talent, protože to je part, kde ona moc nemluví, kde ona nemá prostor pro nějakou expresi, pro nějaké dramatické výkřiky, tam je to všechno vevní, tam je to v pohledu, v gestu a to ta Iva zvládla naprosto skvěle, fantasticky. Vy se někdy chováte jako malý dítě, léněte si. Co mi vlastně je? Infekce. Já jsem si připravoval svůj první celovečerní film, Znamení raka. Hledal jsem herečku, o které by se nemyslelo, že ona je vražetkyně. Dívku, která zavraždí lékaře, protože se bojí, že jí řekne, že má rakovinu. Mně se s ní skvěle točilo. Až na jednu věc, že musela vyskočit z okna. A my jsme natáčeli v nemocnici a to okno bylo v 6. patře. Jste vrazí! Ne! Určitě naprosto zásadní film, který zase tu Ivu Janžurovou objevil jako skvělou komičku. Je Penzion pro svobodné pány, dneska už vlastně strašně málo reprízovaný film, vynikající. Domluvili jsme si, že se trošku prospinkáš a pak že půjdeš, to jsme se domluvili. Jenomže já jsem se ještě neprospinkal. Takhle to
Ona tam takovou tu lehkovážnou, vypočítavou potvůrku andělu hrála s takovou bravurou, s takovou nadsázkou, ale přitom to nesklouzlo do karikatury. Ona tam prostě vyměnila ty polohy neuvěřitelně suverénním způsobem, aniž by popřela celistvost té postavy. Naopak, to je dechberoucí bytost, která vás fascinuje, přitahuje i odpuzuje. Ta postava má v sobě naprosto všechno. Co to tako, znáš to? Ne. Přece necháme tomu volovi tady vyloženě po tobě. Ty utrneš, er. Svatba jako řemen, tak tam vím, že hodně zapracovala náhoda nebo osud. Tu roli údajně znásilněné Haničky hrála úplně jiná česká herečka ve své době, v té době velmi populární. Ale nějak to tam úplně nedopadlo, nepadli si do oka, režisér nebyl spokojen, takže došlo k poměrně rychlému a dramatickému záskoku, co já vím aspoň. Prosím vás, pak tenhle by mohl někoho znásilnit. Soudru, byl jste označen, že jste se aktivně podílel tady na soudružce. Mě vlastně v noci snad udělali nějakou hereckou zkoušku, ráno paní Janžurovou obarvili a druhý den už prostě hrála hlavní roli ve filmu. Ukažte, jak jste křičela. V roce 1967 sadí režisér seriálu Píseň pro Rudolfa III. Všechno na její bedra, nebo spíše hlavu. 26-letá Iva stvární postavu s bujnou fantazií takové síly, že má moc vtahovat do svých přeludů všechny blízké. V hudebních halucinacích vystoupí po boku nejzářivějších pěveckých hvězd tehdejší pop music. Natáčení je pro Ivu i zlomem osobním. S kameramanem Janem Eisnerem podstoupí svůj první a zároveň i poslední sňatek. Za mnou přišel režisér Vašta s Jaroslavem Dítlem a říkali, že by potřebovali herečku, takový typ, jako jsem já, ale aby byla o 10 let mladší, jestli nevím, tak já jsem se tak zamýšlela a říkala jsem, no já vám teda neporadím, opravdu, teď by bylo 16 takový dívce tenkrát, tak jsem opravdu nevěděla, upřímně jsem nevěděla. Nakonec zašli se mnou koupit brejle a udělali mi culíky a říkali, budeš to hrát. Tati, potřebuju 3 koruny, jdeme na výstavu. Jakou výstavu zase? Malíři, impresionisti, barevné zachycení, okamžitý nálady, jestli ti to něco říká. Co ne, ale něco mi říkají ty barevný žlutý prsty, jestli ti to něco říká, ne? To mám z chemie, my děláme ty pokusy no. Experimentálně. Vypadni, docentko. Kvete růže, podívej. Takže já jsem 26 hrála tu 16-letou Šárku. No a to byla pro mě ohromná, nejen jako herecký úkol, ale zábava. To bylo úžasně. Zaprvé bylo zábavný hrát tu mladší holčičku. Potom bylo zábavný se dostat do prostředí mezi ty populární zpěváky. Co navrhujete? Já nenavrhuju, já zpívám. Byla jednou z hlavních protagonistek tohoto seriálu, který byl velmi krásný a ráda na něj vzpomínám. Pak jsem s ní natočila písničku, kde jsme se drželi za ruce, šli jsme po nábřeží podél Vltavy a já jsem zpívala Růže kvetou dál. Podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, ta tvá. Na tomhle seriálu Píseň pro Rudolfa III. Jsem se seznámila s kameramanem Janem Eisnerem a jak jsem tam měla kolem sebe takovej okruh ctitelů, protože jsem byla opravdu v dobrým rozmaru a byla jsem taková zřejmě i proto přitažlivá. Co je to za kluka? On si na tebe myslí? Pochopitelně. Co pochopitelně? No je do mě udělané. Co ty? Všechny ty ctitele jsem nakonec odvrštila a dala jsem se dohromady s Janem Eisnerem. Měli jsme svatbu v roce 68. Na svatbě byl Jaroslav Dítl, Zdeněk Podskalský, Mirek Ondříček, Karolina Slunečková s
se svým manželem a manželky těchto lidí, paní Dítlová s dcerou. Byla to celkem malá společnost, ale byla to společnost vytvořená vlastně z okruhu těch lidí, se kterými jsme spolupracovali. Kameraman Jan Eisner se jejím životním partnerem nestal, přestože na svatbě s ním paradoxně toho pravého potkává. Na hostinu po obřadu totiž dorazí i kolega z Vinohradského divadla Stanislav Remunda, který si na Ivu už dlouho myslí. Dobrý den. Doufám, že jsem nepřišel nevhod. Já jsem šel náhodou kolem. Ne. Po rychlém krachu manželství je Ivě nejblíž a o otci jejich dětí je brzy rozhodnuto. Sabina a Teodora ponesou příjmení Remundovi. Krátké manželství je pro Ivu i výstrahou. Stanislava Remundu si nikdy nevezme. Celý život prožijí, podle jejich slov, na psí knížku. Na té večeři se najednou objevil Stanislav Remunda. My jsme všichni říkali, co tady děláš, možná já jdu náhodou kolem. Ale pravda byla taková, že se to dověděl ve vrátnici Vinohradského divadla, že se vdávám, tak se rychle zjistil, kde. Byli jsme poměrně daleko od Prahy a on se tam prostě najednou v té hospodě objevil. Opravdu jsem přišel nevhod, já snad přijdu někdy. Já vám zavolám, ano? Ne. Já jsem přesvědčená, že je tady dost místa pro všechny. Drobet masa zbyde. Přišel se si najec. Já jsem celý život vlastně přemýšlela, jaká je pravda, proč tam byl. A on se do dneška nepřiznal, já mám nějaký podezření. Manželství s kameramanem Janem Eisnerem se po hádce se šťastným koncem začíná vzdalovat. V těžkých chvílích je Ivě oporou kolega z divadla Stanislav Remunda. Vystupují společně na jevišti Vinohradského divadla, posléze ji obsazuje do svých divadelních režií. V době té krize manželské, tak jako jsem se neměla komu vyplakat na rameni, tak to byl on a on to pak náležitě využil. No. Takže od té doby jsme vlastně spolu, je to poměrně trvalý svazek. Co když se mu přestane líbit? Prosím tě, on si může oblíznout všech 10, šít, umíš, zavařovat. Až přijde dítě, tak si zakulatíš. Máme spolu dvě dcery, které máme hrozně rádi. Rádi, oni mají nás rádi. On se vždycky nějaký mužský najde, ale jak poznat, že je to ten pravý? No, to se obyčejně pozná dost pozdě. Že jo, Vicky? No, právě, ale ten počítač, ten to pozná hned. I když maminka, když ho prvně viděla z okna, tak říkala, vy se mi nelíbíte, to pan Landovský je fešák. To si pamatuju, že ho takhle přivítala. Když jsme hráli jednu francouzskou hru a tam jsme hráli asi o dvě ty hlavní role a režíroval to Standa. No a tehdy jsme jako měli tam dokonce milostnou scénu jednu, která tam byla na jevišti přímo postel, tak taková ta královská teda s tím cíle. A když jsme začali zkoušet, tak jsem tam říkal, prosím tě, tu Ivu tam nech, jo? To tam prostě ne, to tam napadlo, no, ale tak musíme si to nějak zkusit, tak říkou, ne? Pane, počkej, na to je čas, to bude jako tady takhle. A jedno, já už nevím, kolikátá to byla repríza, jsme se domluvili s Ivou, že uděláme takové pohyby, které by mohli toho Staníka. Začali jsme to velmi nenápadně, nebylo tam nic jako blbýho nebo zprostýho, absolutně ne. Ale najednou, jak bylo v tom jevišti ticho, tak najednou z té lože se ozval. To stačí. No. No dovolte, co si myslíte, mladíčku? No, zeti, vy spolu odmala rostli. No kdybych měl sát na každého, s kým jsem rostl, já sám. Zeťáčku, moment, tohle až po svatbě. Takže on jo a já ne. Měli jsme manžely, my jsme prostě na psí knížku, jak se říká. A přitom to máme jako, máme celou rodinu velkou. Svatba k narození nám asi nebude, já. Ona vám to slíbila, že by byla? Taky to řekněte, ať udělá, já jsem, já, když by to chtěla, já bych byl, já na to klidně přistoupím. Koupila mě prstýnek teď nedávno, krásný, s briliantkem, ale zatím se o tom nějak nejedná.
Ty kluku, brilatej, dostal si chuť na starou štubovou, jo? No, mírněte se, prosím, paní Štubová, mírněte se, prosím, zkuste, pomozte mi, pomozte mi. Dovolte, paní Štubová, dovolte na se. Otec rodiny, a ty děti. Vy jsme s Vasourkem teda napsali tu složitou trojroli, takže by asi nejideálnější byla Iva Jančulová. Dejte ty vpráci! Ryši! Čuně! Ty jsi najednou nějaká fajnovka, no! No tak jsem vzal scénář, když jsme ho měli konečně hotový, trvalo to rok, než jsme ho napsali. No, odneseli ho do vrátnice v divadle a týžden Vinohradské divadlo odjíždělo na zájezd. Nemáš špendík? Jo. No, v autobusu si sedla dozadu a že si bude cestou číst. Tebe to nebolí. No. Ujeli asi 30 km nebo 40 a Iva zařovala na celý autobus. Hé, ona je to dvojrole. Trochu masochistka, že? Ujelo se v dalších, já nevím, 60-80 km a ona vykřikla znovu. Ona je to trojrole. Bobo. Dívane. Co blbne, že to jenom půl metráku telecího. Jestli někdo dokázal v českém filmu zahrát skvěle více roli, tak je to právě Iva Jančurová. To je fenomenální komický výkon. A protože těmi těly procházejí různí herci v tom filmu, takže tam lze i leco porovnávat. A třeba jak paní Iva Jančurová hraje Jiřího Hrzána. Ta hraje Jiřího Hrzána lépe než Jiří Hrzána sám sebe. Spiknutí. A atentát. Noši řeknou, že si mě chceš vzít jenom pro peníze. To by mi křivdili. Tomu přece sama nevěříš. Když přišly petrolejové lampy, návět, a Havlíček tam píše, že to je tlustá, nehezká žena, tak jsem říkal, to je mi úplně jedno, co píše Havlíček. Mně to bude Iva Jančurová. Je mi 30 let. Jsem stará pana, nikdy jsem neměla muže a nebudu ho mít. A já ho chci! Rozumíš, tatínku, chci. Já zase dodávám, že kdykoliv jsem měla za úkol hrát krásnou ženu, tak jsem nikdy nevypadala tak hezky jako ve Štěpě v některých nádherných záběrech toho filmu. Výkon Ivy Jančurové ve filmu Petrolejové lampy a výkon Jiřiny Bohdalové v Uchu jsou nejlepší ženské herecké výkony v českém filmu všech dob. Ať ty filmy vidím kdykoliv, tak pokaždé si říkám, to je opravdu výkon, ke kterému se hodí přívlastek absolutní. Film, který se mně nejvíc líbí, je Morgiana. Ona právě i ten patos nebo tu zlobu prostě hrála tak, že to jako bylo k pousmání, protože to nebylo zatěžkané, bylo to strašně lehké. Ta její lehkost toho hraní je právě to, co z ní dělá tu světovou herečku. Po Petrových lampách jsem se rozhodla, že si nechám zpátky vrátit své zrzavé vlasy a u toho kadeřníka to ty dámy přehnaly a já místo zrzavá jsem odešla černovlasa. Jsme tu sami, přiznej se, že jsi mě zabila. Nemáš důkazy! Nikdo ti neuvěří. A dělali jsme posynchrony na Petrovy lampy a Juraj se na mě díval a říkal, ty jsi se ale úplně změnila, ty vlasy mě úplně proměnily. A to bylo tohleto nedopatření z toho kadeřnictví, jako mi přineslo tu dvojroli. Takže hrála zlou sestru i hodnou sestru. Bylo to dost těžké natáčení, tenkrát nebyly možnosti trikové, tak jak jsou teď. Takže někdy jeden záběr, kde byli spolu, jsme dělali taky celý den. Sláva na zdar výletu, usměju se na tebe. Nejvíc jí to ladilo a bavilo s Jiřím Hrzánem, že to byl partner, který nějakým způsobem provokoval, tam to jistřilo. Jestli mě máš trošku rád, tak sedni do auta, odjeď do lesa, tam si lehni do křoví a počkej tam tak dlouho, dokud pro tebe nepřijde. A Drahé a tety a já, to je film, kde to asi je nejvíc vidět. Ne, co to děláš? Zemi! Pojď, nechci k zemi!
Často ho uvádím jako svého nejlepšího partnera. Já bych rád viděl vědět 150 tisíc a 20. Když nám Podskalský řekl, že budeme vystupovat v silvestrovském programu a budeme zpívat takové písničky, úryvky na sebe navázané, což rok předtím velmi úspěšně dělala Matuška s Gotem. Tak já jsem říkala, no to my ale nemůžeme, my tomu nemůžeme konkurovat těmhle těm dvěma hvězdám. Pak jsem říkala, tak to teda, aby jsme jezdili na kolečkových bruslích přitom, nebo... A nedořekla jsem už co, nebo a Podskal si říkal, to je dobrý nápad. Hrzán hned řekl, jo, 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 ani jeden jsme na nich neuměli. Zamilovaný. Miláčku, samozřejmě do tebe. Co kdybych udělal ananasový puding se šlehačkou? No. To by byl nádherný. Štěstí na muže pronásleduje Ivu na plátně i televizní obrazovce. František Peterka, krasavec a svalovec v jednom, jí v bláznivých komediích sekunduje bezpočtukrát. Co mu říkáte? No, je to rozhodně kauče. To je. Jde však o vztah ryze pracovní, dobrými kamarády se překvapivě nikdy nestali. Tenhle a... ten potah! Jsem přitáhla doma, povídám, Kájo, Kájo, podívej se, jaký krásný zelený potah Zelený! Ano, zelený! Zelený! A vy jste mi na to řekl, že tohle to není zelená barva, no? A co to tady je? To je zelená barva. Pani Martičko, je tohleto zelená barva. Já nevím, a co to teda je? Zelenkavá. My jsme si nic neříkali. My jsme třeba dělali film a vím, že jsme seděli v šatně, ona většinou si pletla anebo četla. No a tak to probíhalo tím, že... Sakra, už to dělá nějak dlouho. Já se tam jde podívat. Jsou tohle to, ještě prej tohle. A zas bylo ticho. Ne! Moje prádlo! Neberete si ho v té vaší americké pračce. A další odvetný akce budou následovat! S Ivou Lenžerovou jsem se poprvé setkala. Tuším, že to bylo v roce 76 a bylo to na filmu Zítra to roztočíme, drahoušku. Hele, Kájo, honem! Iva byla vždycky hrozně ke mně milá, velmi jsme se přátelili. Bylo úžasné, že Iva ve mně necítila konkurenci, ale naopak mě pomáhala, na mě i do nějakých filmů doporučovala. Tak abychom to zkrátili, Naděnko. Nemáš co na sebe, nemáš vlastní byt. Máš možná hezký hlásek, ale... V té putice se vyspíváš leda na suchý brambory. Nikdy jsem necítila nějakou, to, jak se říká o herečkách, že si dovedou cokoliv jako provést, tak u ní jsem to nikdy neměla tento pocit. Vždycky jsme měli krásný vztah. Což tak letácí špená? Já si pamatuju, jak Stelinka Zázvorková vyprávěla, že se jí přišel pan režisér Vorlíček zeptat, jak mi má říct, jak mám skákat v roli toho dítěte v podobě dospělé po těch stolech a ona mu řekla, jenom jí tam pust. Papu! Sedmdesátá léta by se mohla zdát nejšťastnějším obdobím Ivy Janžurové. Pane, vy jste vdova, čtyři vraždy stačí drahoušku, slam není klobouk. Crazy komedie, ve kterých šokuje svými proměnami a baví sebe ironii. Crazy komedie, které nutí diváka zatleskat Ivě Janžurové i u televizní obrazovky. Dnes už komediální klasika je pro Ivu jen východiskem z nouze. V závěru 60. let projevuje veřejné sympatie k Alexandru Dubčekovi. Za trest si v začátcích normalizace neškrtne v takzvaných závažnějších snímcích. Na druhou stranu by se bez komedií nezrodila Janžurka. Familiární označení pro sluníčko, prozařující šedivé normalizační. Já jsem měla k tomu zákazu takzvaně několik zářezů.
Já jsem jednak, jsem se zúčastnila s Martou Kubišovou předávání dárku Dubčekovi, což bylo nejen v žurnálech filmových, ale šlo to do celého světa, takže to byl velký přeč. Paní Kubišová, já jsem vám chtěla poděkovat za všechny moje kolegy. Děkujem, a chtěla jsem vás ujistit o naší oddanosti. Srdečně děkuji. Já vás poznám prv, jako vy mě. Děkujeme vám srdečně. A moc vám děkujeme. Děkujeme. Dále jsem měla za trest, že jsem napsala 3 fejetony do novin, které se jmenovaly Zítřek. Já jsem tam měla 3 fejetony na čelné straně. Jeden byl o Palachovi, jeden byl o okupaci a třetí byl takový jako obraz o velké kamarádce, která mě dusí, což mělo znamenat, jak si toho našeho velkého spojence, který nás okupoval. Takže tyhle ty 3 fejetony, ty mi udělali hodně zlé. Iva Janžurová prožívá hereckou dobu temna. Nabídek ubývá, vystrašení režiséři jí přestávají posílat scénáře a pracovní výjezdy do zahraničí zařazuje herečka do říše těžko splnitelných snů. A přitom má formu zazářit na těch nejproslulejších festivalových běhounech. Dostala jsem mezinárodní ocenění za nejlepší ženský herecký výkon Pane Westerdová na festivalu fantastických filmů a ta cena mě nikdy nesměla být předaná. Měla jsem jet do Cannes s filmem Petrolové lampy. Nesměla jsem jet. Pak tam byla Morgiana taky v Cannes. Nikam jsem se nedostala. To už jsem se ani nedověděla, kde všude ty filmy byly. Já myslím, že dneska už se tomu všichni smějou, i ti, co to tenkrát udělali teda, nebo způsobili. V té době normalizace jsem dostala zákaz, pan ředitel Purš řekl, teď budou zase točit jiní, ty už si točila dost. Teď asi dostanu padák. Nevíte náhodou o nějakém místě? Já se někde zeptám. Píšete na stroji? Ne. Já jsem se šla ptát, proč nemůžu filmovat a on říkal, no já ti nemůžu ten scénář napsat. Já jsem říkala, ale tadyhle ty 3 scénáře jsem dostala a pak jsem je nesměla točit. A on říkal, kdo ti to dal? Jako zlobil se, že si ten režisér dovolil mi poslat scénář dřív, než oni řekli, že nebudu točit. No ale to byla krásná, důležitá chvíle pro to, aby se mi narodily ty 2 dcery. Protože jsem najednou konečně měla volno a tak si myslím, že to někde nahoře mě někdo dobře zařizuje, že ten zákaz byl přesně k tomu, že jsem měla jen tak už po 30 čas, abych se stala matkou, po čemž jsem strašně toužila. Být tak blízko nevídanému úspěchu, projít po červeném koberci v Cannes, reprezentovat tehdejší Československo na nejdůležitější události světového filmu byl vždycky její sen. Politická kladba všechno zmaří. Iva Janžurová zůstala za železnou oponou a přitom jí uniklo prvenství za ženský herecký výkon o 1 jediný bod. Vzpomenout, jaké to asi tenkrát před 40 lety bylo, se pokusíme s Ivou my. A aby jí na festivalu v Cannes nebylo smutno, na cestu vyrazí i Teodora se Sabinou. Jak to říkal ten taxikář? My jsme mu říkali, že jsi star. No, tak když jsme vystupovali, tak říkal, že mě poznává. Kdybych měla charakterizovat svoji mámu, kdo to je, tak bych řekla, že to je jako člověk, který má v sobě cit, má v sobě samozřejmě i tu minulost. Dneska jsme na to zrovna narazili, že tady ve té Francii říkala, jak pořád to nebere jako samozřejmost, že tady chodí po pláži, že je to taková jako nejistá něčem. Tak sundej ten kabát a šup do vody. Máš ty zlatý plavky na sobě? Mám, ale já je tady nechci ukazovat. Já jsem si tam ještě nechala přidělat brilianty. Vyskočí nějaký lupič. Tak to jdeme vyzkoušet, pojď. Já jsem si tady teď nádherně sedla a nehodlám se vůbec zdvihat. Maminka je velmi
skromná osoba, na to, jaká je to hvězda, kapacita, osobnost, tak je, myslím, mimořádně skromná. A chtěla by si jet teď tady s nějakým filmem? Ne. Kdybychom třeba natočili nějaký takový film jako Výlet a hráli bychom tam všechny tři a vzali by nás s filmem do Cannes, tak jako ve vaší společnosti by to bylo hezký. Když bych jsem si položila otázku, k čemu mě doma vedli, tak bych na ní asi nedokázala odpovědět, protože se to neodehrávalo v takový nějaký racionální rovině, že by mi říkali, tohle máš dělat, tohle nemáš dělat. Já jsem si mohla číst, moje máma si nemohla číst moc, protože maminka na ní byla přísná, že to je jako lenožství. Tak to jsem si mohla číst, třeba jsem ležela o prázdninách a četla jsem si. Ale třeba, když jsme hráli na klavír, tak byla nedůsledná. Takže když jsme řekli, že nebudeme hrát, tak jsme nehráli. Teodorko, a co ty mi slíbíš? Ke dní matek. Já dělám pusinku. To je jako můj muž ten vždycky. Já ti dám pusinku. Já jsem byla vždycky od malička plachá, zůstalo mi to, takže jsem se dost asi obtížně vyrovnávala s tou velkou pozorností, s tou zvýšenou pozorností, která byla všude. To, že ji všude oslovovali a potažmo hned nás zkoumali podobu, kdo na koho. To bylo takový pro mě toho obtížný. Když se zamyslím nad tím, jestli rodiče chtěli, aby ze mě nebo ze sestry byli umělci jako oni, tak fakt, já to vám asi potvrdí moje sestra, že nás na tu hereckou dráhu třeba, kterou jsem si i já vyzkoušela, ačkoliv jsem to nestudovala, tak nás jako spíš odrazovala máma, když o tom mluvila, protože říkala, že to je nesvobodný povolání. Sabi, a pamatuješ, jak jsme si nemohli koupit ani zmrzlinu? Kdy to bylo? Kolik nám bylo, jak jsme byli ve Francii? Jo, takhle no, že jsme měli... No, tak... no měli, mohli jsme si koupit, každá jednu. Ty jsi si kupovala, jo, já jsem vždycky chtěla na špejly a ty v Kornou, to není... Jako babička je výborná, vnoučátka jí milujou a žadoně je vždycky o setkání s ní. A když už jí lapnou, tak jí nechtějí pustit. A musím říct, že ona, i kdyby měla sebe důležitější zrovna činnost, tak vždycky má pro ně úsměv, vždycky je na ně laskavá, i když spěchá, i když cokoliv jiného. A oni to taky velmi dobře cítí a myslím, že jejich láska je stoprocentně upřímná. Tak babička je velmi laskavá, bohužel jí máme málo. Čerstvá absolventka DAMU nastoupí v roce 1963 do svého prvního angažmá. Divadlo FX Šaldy ji nenechá zahálet. Během pouhého roku nastuduje 8 rolí. Podle slov Ivy Janžurové jde v Liberci o její nejintenzivnější období v herecké kariéře. Jeden výkon přijedou shlédnout z Prahy i režisér Jaroslav Dudek a ředitel Luboš Pistorius. Hledají novou krev do Vinohradského divadla. Hraje se Topolův konec masopustu a Iva Janžurová exceluje v roli Marie. Tak já vás vítám ve Vinohradském divadle a pojďte tady v šatně F na tomto místě. 24 let se dávala Iva Janžurová. Naše první setkání bylo tady, v našem divadle na Vinohrade. Byla o ní hláška, že je to velký talent. A to se potvrdilo samozřejmě. Hned v tom prvním roce toho angažmá, v roce 64, jsem s ní stál poprvé na jevišti v Anujově hře Skřivánek. Bylo v ní vidět, že ten její talent je daleko širší. Bylo vidět, že ty jiskřičky v oku skrývají v sobě i humor, že ona má velký komický talent. Já myslím, že Iva Janžurová je herečka na světové úrovni, jak filmová, tak divadelní. Proto
protože ta škála, co ona je schopná zahrát, je prostě, kam se hrabe Meryl Streep. Na Vinohradech, poté, co byl odejit František Pavlíček, předtím Luboš Pistorius, odejít z vyšší moci, se odstal stranou dosazený režisér Zdeněk Míka a trošku se tam ta atmosféra začala kazit. A teď jsem tak jako špekulovala s tím, že bych odešla jako na volnou nohu a vybírala si hry podle svého gusta, tak jsem napsala výpověď. No a to jsem si nesměla dovolit. Vy taky odcházíte důstojnosti. Necítím se tady bezpečně. Bylo mi řečeno, že paní Chramostové také nikdo nedával pokyn, aby odešla z divadla, že odešla na vlastní žádost. A dneska si nezahraje ani na zájezdě, abych si to promyslela. Pane Bože, pořád dokola. Pro každou hloupost bouška. Tak jsem si to během týdne promyslela, došlo mi to, že to byla výhrůžka. Mám strach. Bože, Frido, zase. A pak se naskytla v Národním divadle nehoda. Dvou hereček a jedna z těch hereček si zlomila ruku na dvakrát. Nabídli mi tedy ten záskok nejdřív a já, protože jsem tam zkoušela tenhle ten útlak, jsem si říkala, že teda podmíním ten záskok navázáním na angažmá. Pro mě je to zázrak, strašlivý zázrak. Sen, který v tobě požil. Takže jsem takhle utekla z těch Vinohrad. Mnozí mi to vyčítali. Zítra si dojdu prošek a pryč odtud. Balit. A proč? Řekla jsem balit. Logicky jsme se potkali v divadle. V tomhle divadle, v Národním divadle, jsem byl pozván k režii Beckettovy Šťastných dnů. A paní Anžurová tam hrála roli Viny. Ale ta hra je pozoruhodná tím, že i když to má dvě postavy, tak ta jedna postava v podstatě neustále mlčí. Je to o manželském páru. A ta druhá postava neustále mluví. A tu hrála paní Anžurová. Dostala Thálii a myslím, že dostala i cenu Sazky a divadelních novin. Cena Thálie 98 byla udělena Ivě Anžurové. Můj muž mě v posledních dnech nutil, abych tady řekla, že hlavně děkuju jemu. Ty divadelní role, které jsou jako často serióznější, nebo mají ty režiséři odvahu jí obsazovat do těch dramatických dokonce rolí, tak samozřejmě je hrozná škoda, že těch příležitostí nebylo tolik v tom filmu. Takovejhle. Takže si myslím, že ten rozptyl jejího herectví je opravdu mimořádný. Byla si pouhý obraz, si moje. Moje a plným právem, zadržuje. Dobu, kdy takzvaně neslezla z filmového plátna, střídá čas, kdy nemizí z televizní obrazovky. Tvář propůjčí i nejslavnější staniční sestře socialistického zdravotnictví. I také bezbláznivé Hunkové by se nemocnice na kraji města těžko stala klasikou. A přitom do její kůže vůbec nechtěla vklouznout. Pozor! Vizita, která už byla odvolaná, přijde. Rychle všechno uklidit, nebo bude zle. Žádnej strach. Nám jdou vždycky až naposledy. Ty než sem přijdou, tak to tady stačíme vymalovat. Já vím, že je to zbytečný honění, ale... Tady... Tam jsem se sešla poprvé na televizní práci s Jaroslavem Dotkem, který byl mým kmenovým režisérem ve Vinohradském divadle, velice autoritativní. A on mi přines první dva díly, že bych chtěl, abych hrála tu sestru Huňkovou. Já jsem si to přečetla a říkala jsem, pane režisére, prvé to já hrát nebudu. To je zlá ženská, hloupá udavačka. To už by mě nikdy nevzali vůbec na ošetření nikam, sestřičky. A že vlastně ani to hrát nechci. A já jsem si takhle jako postavila hlavu. Smrdot, ženská! Kdyby hloupost nadnášela, tak se tady budete vznášet jako holubička. Na zájezdě jsem se svěřila kolegům. Jiří Pleskot mi tehdy na tom zájezdě říkal, holčičko, to si rozmysli, to je důležitý režisér pro tebe v divadle. A já ti garantuju, že on se na tebe naštve a už u něj nebudeš hrát. Ono to není možný! Ne. Tak je ti nohy! Jo, bude to!
Mně se s ní hrálo úplně parádně. Ovšem, myslím si, že mám v sobě trošku sadismu. Tam je scéna, kdy se pohádáme spolu. Ona se naštve na mě a sebere dort celý. Měla mi ho mrsknout do obličeje, protože byla obava, že by se netrefila. Tak ona přišla s inovací, s nápadem, že by bylo lepší to vzít a nacpat to tomu dotyčnému do ksichtu. A tam uvidíte, že ona opravdu je trošičku saďour teda. Ono to není možný. Ne, ne. Ono to není možný. Co? Mám hodného chotě, solidního, věrného. Dneska mi zase určitě přinese 5 bílých karafiátů. Já to mám vždycky, když vody vzdála hlavy od piva. Ach jo. On byl Láďa vždycky takovej poctivej ťuňťa, no. Ale je s ním dost velký nůděl. Jsem se s ní setkal, já to tedy beru, šéfe. Já jsem hrál jejího manžela. V určitých momentech tam žárlí. Měl jsi tam ženskou. A nejen v Popradě. Máš je prostě všude. Všude! Ne, všude ne. Takže je tam taková scéna, kdy mě taky chtěla, jako to vypadalo, že mě snad zabije nebo co. Stoj! Stoj! Ty chlíbíku! Já tě zničím! A já tam jako zůstal ležet, no a ona se lekla, jako že mě zabije a tam mě poprvé políbila. Počkej, tě odusí. To musíš nedrobit na hlavu. Promiň, já ti to uču. Ale nesahej na mě, máš ty pracky od medu, nebo co to je? Když byla o něčem přesvědčena, třeba scénář ten se si nesvíkej, taková, řekl bych, celkem tuctová komedie. Ale ona v něm cítila nějaký potenciál a s Petrem Nárožným a se Zuzanou Bidžovskou opravdu tu průměrnou zápletku dokázali svými hereckými výkony, svojí energii s obrovským potenciálem vlastně povýšit tak, že tady ten vlastně průměrný film se stal tak trošku klasikou, která je dneska promítnutelná se jako naprosto bez obav. Scénář filmové komedie Ten svetr si nesvlíkej nebyl pro Ivu Jančurovou novinkou. V divadelní hře téhož názvu a režii svého životního partnera excelovala již pár let předtím na Vinohradských Prknech. A právě tam si jednoho dne přizvala mladičkou studentku konzervatoře Zuzanu Bidžovskou. Co pak tam hledáš, maminko? Svetřík, svůj nový fialový svetřík. Kuk, maminko, kuk. Ano, maminko, když mám tvůj svetřík, nebudu se nikde svlékat. Tak jsme se viděli poprvé, tam byla asi 17,5 a jsem byla ve třetím ročníku na konzervatoři a vzali mě do hry, která se hrála v divadle na Vinohradech a jmenovala se Domov v havárii. Tohle se nejdřív hrálo totiž divadle na Vinohradech, akorát, že to režíroval pan Zermunda. No a to je vlastně ta hra. A potom se tam udělali nějaký změny v obsazení a udělal se z toho filmu. Kamera! Kde? Klap! 457. V 80. letech točí především komedie. Co je doma, to se počítá, Ten svetr si nesvlíkej. Dílka, která nevypočují z tehdejší barandovské produkce. Útokem bere Kavčí hory a především Srdce dětí. Dodnes je díky Ivě Jančurové možné říct, že ráčkování není vada. Tak elegantně drnčet, jako v pohádce o princezně, která ráčkovala, dokáže snad jenom ona. Tam byla písnička, která nikdo netušil, že takhle vyjde. To bylo několik let hit na hit parádě. Ten, kdo chce mít pravou princeznu, musí být z vyšších sfér. Kdo prosí o ruku, musí mít záruku, a to je jeho ryčné R. Pouze ten může být premiér, a kdo nemá R, tak je amatér. Ona má vlastně v druhé polovině 80. a v první polovině 90. let obrovské pauzy. Ona nepřeženu, když řeknu, že vlastně 10 let nic nenatočila s nějakou výjimkou, jednou, dvou. Čiško, co to děláš? Proč nezůstanete nahoře? Já vám chci pomoct. Návrat do té české kinematografie byl způsoben tím, že Roman Vávra tehdy chystal právě ten povídkový film, který původně neměl být celovečerní, tam se ty povídky rodily jedna po druhé a teprve na konci vzniknul ten celovečerní film. A myslím si, že zcela po právu Ivo Jančurová za výkon v tomhle filmu dostala českého lva. Nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli Ivo Jančurová. Já!
tak si připijeme něčím jiným, to nemusí být šampaňské. Je tam už jenom rum. No. Výrazný podíl na návratu Ivy Janžurové před filmovou kameru má Alice Nellis, vlastně kamarádka jejich. Ne, Leonku, ne, ruší mě to při řízení. Je legrační, že vlastně naší spolupráci na prvním filmu jsem nevyvolala svým způsobem já. Já jsem velmi toužila potom pracovat s ní. Ale bylo to tak, že moji povídku si odnesla domů její dcera a mě jednou doma zazvonil telefon. Ozvala se v něm Iva Janžurová, která řekla, že si tu povídku přečetla a že si myslí, že bych z toho měla napsat scénář a že se jí to líbí. Když jsme natáčeli výlet, tak jsme čekali na různé věci, na počasí, na to, až přijede vlak a podobně, ale rozhodně jsme nečekali na českého lva nebo nějaké ceny. Iva Janžurová! Ahoj. No ahoj, nazdar. Hanák ti to málem nedal. Tak já se všema tady... Tak jste si to užili. To. Tak si chvilku vlez i k Hanákovi do bedny, jestli chce. Myslím, že tady to je právě ten případ, kdy Iva Janžurová nechtěla vyhrát. Aspoň mi to tak říkala, že tehdy vlastně strašně přála dceři Teodoře Remondové, aby tu svoji nominaci proměnila. Asi by si vás zasloužili obě. Mě spíš mrzí, že filmoví režiséři té Teodoře ty další role moc nedávali. Myslím si, že je to velmi šikovná herečka. Iva Janžurová by měla mít v občance dvě data narození. 4. duben 2002 je tím druhý. Tehdy se během představení Marie Stuartovny ve Stavovském divadle na ní zřítí boční kulisa. Osazenstvo sanitky při převozu hlásí děsivou diagnózu. Pohmožděniny, bolesti zad, hrudníku, ruky, hlavy a samozřejmě šok. Jen zázrakem nezpůsobí Ivě 400-kilová kulisa doživotní následky. Tenkrát jsme hráli Marii Stuartovnu ve Stavovském divadle a stalo se to, že vlastně já jsem tam byl jakoby posel a říkám Mortyrovi, prchněte Mortimere, prchněte, vše je ztraceno. Po téhletý scéně já už jsem de facto odcházel, protože šel jsem až rovnou na děkovačku a zrovna když jsem odcházel z toho jeviště pryč, tak se stalo to, že jsem slyšel inspicienta, který křičel, Ivo, pozor, padá to. Ty kulisy byly udělané jako, že byly dvě boční stěny, vzadu byla jedna hlavní a vlastně na konci toho představení přichází královna Alžběta prostě doprostřed, na to je světelný štych a ta zadní stěna se vysunula a stalo se to, že ta jedna boční stěna, která nebyla pořádně uchycena, vlastně spadla jakoby na tu herečku. Tady byla podobná dekorace, byly to vlastně tři stěny a v jediném místě v tom představení se jedna z těch stěn zdvíhá nahoru až do provaziště, pak se na mě rozsvítí světlo a do toho oslňujícího světla jsem vycházela. Když jsem byla zhruba v tomhle místě, tak vyjížděla ta kulisa do té výšky, už vyjela, ale šla jsem, až jsem v zápětí zaslechla Ivo, uteč. Takovým dvojím žuchnutím to na mě dopadlo a spadla jsem jenom s pocitem, co se děje a proč se mi to stalo. Je vidět, že chvíli se nic nedělo. Pak vyběh jeden technikář, který vzal za ten cíp krajní a bylo vidět, že to nemůže zvednout vůbec. Ta tíha byla dost velká. To bylo několik set kilo, že jo? Asi 400 kilo říkali, já jsem to tedy nevážila, ale ta tíha byla veliká. Asi to nebyla sranda, no, ale hlavně si myslím, že to musel být strašný šok, no, tak protože člověk, když hraje, tak je v nějaký přece jenom jiný dimenzi a nečeká, že na ní spadnou kulisy. Já jsem měla na hlavě korunku kovovou, ta byla úplně placatá. No a pak jsem začala dokonce volat o pomoc. Jsem volala pomoc jako takovým kňouravým hlasem. No a přišel ještě další a tři kulisáci už to pak jako trošku nazvedli a do toho jde opona dolů, takže pak už se odehrávalo to jenom, že jsem tady ležela, že jsem měla takový odvržení, neměla jsem potom úraz na páteři, takovej, ale ne, nic zlomenýho, měla jsem velmi bolestivý, jako vyhozený nějaký obratle. Myslím si, že jí pomohl ten
ten kostým, respektive ta paruka, kterou ta Alžběta měla, a že jí to, nemůžu říct, že by jí to zachránilo život, ale že jí to uchránilo od vážného zranění. Výjíždět i do těch nejzapadlejších kulturáků za diváky je další láskou Vivian Žurové. Po revoluci se podnikavá partnerská dvojice rozhodne objet celou republiku se zájezdovým divadlem. V jejich případě jde o ryze rodinný podnik. K dcerám Sabině a Teodoře možná brzy přibudou i vnoučata Alfred, Kajetán, Vincent nebo Adinka. Nejenže bydlejí vlastně pohromadě všichni v jednom baráku, ale dělají nebo hrají divadlo vlastní, které si sami napíší, sami jenom stejně jasně jezdí po republice. Paní, moment. Neviděli jsme se někde? Kamečku, dneska jste hrál krásně. To je v řemeslu, těžké řemeslo. A když já jsem teď prodělal 2-3 měsíce chřipku, takže jsem strhaný jak kůň. My už jezdíme asi 40 roků. Tak to ještě bylo tenkrát. Já jsem byl jenom na Vinohradech, ona taky. A ona byla ještě vdaná třeba. A přitom už jsme jezdili. Absolvovali jsme řadu komedií, které oni dva víceméně psali. Takže i v čase projevila i jako autorka. Máme takový situace třeba, že když je něco dobrýho, říkám, tohle jsem napsal já, když je to dobrý. On říká, ne, to jsem napsal já. Když se s tím pobavíme, tak rozřechtáme nakonec vlastně, tak je to taková hříčka. Ona je skutečně jako mimořádná osobnost lidská, takže vždycky, když se odstnu v její přítomnosti, vždycky mám takový vznešený pocit. Ona je po všech stránkách. Jako ženská je výborná, je půvabná a jako žena na spolužití je úžasná. Ona je pracovitá, cílevědomá, naprosto inteligentní po všech stránkách. Po takový ženský chňapne každý chlap. Já Vivian Žurovou hluboce miluji, uznávám a obdivuji. Mám ji strašně ráda. Třeba za její smích, který je taky naprosto nezaměnitelný, až trochu šílený. A hrozně bych jí přála, aby dostala nějakou parádní roli, jako byla třeba Štěpa v Petrolejových lampách, kde by byl i ten šílený smích. I ty slzy, a kde by ještě mohla ukázat všecko, co umí a v čem je tak výjimečná. Sudičky obdařily Ivu Vrchovatě. Umí plést, umí šít, umí péct, umí vářit, umí skoro všechno. Ale dali jí ještě něco, dali jí talent. A k tomu talentu přidali vzácné koření. A to koření ta Iva využívá. Je to humor. Takže bych si přála nejen pro nás, pro všechny, ale hlavně pro ní, aby z toho měla radost a aby ho plně pořád využívala. Have you seen her dressed in blue?